Ve středu nám začíná trece na chuen. Trece na oslav, radosti, hry a především předurčení našeho osudu. Některé události jsou povinné a my jimi musíme procházet. Některé jsou ale uměle vytvořené přemírou strachu, závisti nebo nadměrným zraněním. Proto si představte, že vlákna navýšené karmy vytahujete, jak když je páráte ze svého života. Když použijete techniku veriščaginových míčků, je to namotávání vláken na míček. Můžete si vzít jabko nebo skutečný míček a navíjet na svém těle pomyslná vlákna. Budete cítit, jak je vytahujete z hloubky svého těla a z hloubky svého vědomí, nevědomí a osudu. Pak si představte, že tkáte svůj obraz, svůj koberec, svoje dílo, svůj osud. Jsem pánem svého osudu a jsem tvůrce mého osudu. A vpřádám do mého osudu krásná vlákna hojnosti lásky, zdraví, štěstí, úcty, důvěry a víry. V mém osudu a v mém předurčení jsou překážky a újmy v málo významných oblastech.